Ahoj, děti. Stranu nadepsanou 10, plný čtverec. Zakončíme čtvrtým cvičením. Přečteme si zadání. Počítej a napiš. Počítat budete rozklady. První je rozklad 10, rozložíme na 5a. Tak dopočítadlo je asi nejideálnější jako pomůcka a máme dvě možnosti. Buď si to ukážeme takhle na pásku, anebo tady na tom magnetickém dopočítadle, kde matýska nastavíme na desítku, rozkládáme 10 na 5, takže buď tímto způsobem, nebo tímto způsobem, no a vidím, že sem se mi vejde jasně ještě pětka a tady také pětka, takže se vrátím a dopisují 10, rozložíme na 5 a No, a tohle to si myslím, že byla tak veliká nápověda, že ten zbytek vyřešíte úplně lehce samostatně. Prosím. Tak všechno jste rozložili. No, a my jdeme pokračovat. A můžeme si to ukázat ještě za pomocí koleček. Takže 10, 10 koleček, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Už jsme vyřešili, že 10 rozložíme na 5 a 5. A nyní pokračujeme. 10 rozložíme na 9. Takže to je až tady. A 1, výborně. Další. 10 rozložíme na 3 a vy už říkáte sedm, fajn, no a tady jste si všimli, že to už nerozkládáme, desítku, ale devítku, takže jedno kolečko uberu a rozkládáme na čtyři, devítku rozložíme na čtyři a pět, nebo na dvě a kolik? sedm nebo na 3 a šest. Výborně, tak a já už tam tu čárku dělat nebudu, jenom tam budu ukazovat pílou šipkou a přecházíme na rozklad osmičky, ubírám jedno kolečko, takže osm rozložíme na šest a Dvě, nebo na 1 a 7, nebo na 2 a 6, vidíte? 6 a 2, 2 a 6. Tak pokračujeme sedmičkou, ubereme si kolečka a jedeme dál. 7 rozložíme na 3 a 4, nebo na 0 a 7, nebo na 5 a. Dvě. Stačí to takhle rychle? Tak, šest a to už nebudu ani nic ukazovat. Šest rozložíme na pět a jedna. Šest rozložíme na tři a tři. Šest rozložíme na dvě a čtyři. To už jsme dělali kdysi dávno, tady to už musí lítat. Podíváme se, řešení, snad svítíme zeleně všude, výborně. No a co vy, umíte rozklady? Jestli ano, gratuluju, to se vám určitě bude v matematice ještě hodit.